je naše země dutá. Tají nám vlády, svět uvnitř světa. Nebo žijeme uvnitř země koule, dokonce my sami. Země je kulatá, má žhavé zemské jádro a pokud do ní začnete vrtat, najdete tak maximálně ropu, uhlí, skameněliny nebo se prokopete třeba až do Číny. To se učíme už od mateřské školky, jenže co když nám lžou? Co když je země dutá a uvnitř žije odlišný druh? A nebo žijeme uvnitř duté země, dokonce my sami, a ani to netušíme. Dnes vám ukážeme jednu z nejstarších konspiračních teorií. Poprvé přichází se zmínkou o duté zemi v roce 1818 Američan John Clive Simons. Snaží se marně přesvědčit kongres, že na pólech jsou otvory, kterými je možné dostat se do zemského nitra, a navrhuje dokonce uspořádání výzkumné expedice. Simons ale není ani zdaleka sám, kdo teorii duté země propadne. V roce 1942 zaujme dutá země i nacistické pohlaváry a ti začnou plánovat, zdali by nebylo možné využít dutou zemi k radarovému sledování nepřátelských lodí. Nacistický pokus ovšem končí nezdarem. Nejzajímavější svědectví ale přináší americký admirál Richard E. Byrd. Byrd podnikne v letech 1947 a 1952 průzkumné lety k oběma pólům. Podle konspirační teorie se mu při těchto letech podaří proniknout až do nitra země. Během druhého letu dokonce dokáže udržet radiové spojení a už během letu tak svým spolupracovníkům popisuje neznámé pevniny a moře i neznámou flóru a faunu, včetně zvířat považovaných dávno za vyhynulá. Ve svém deníku potom Byrd popisuje i setkání s vyspělou rasou, která uvnitř země žije. Právě díky admirálu Byrdovi se teorie duté země dostává do širokého povědomí. Řada lidí tak dnes nepochybuje o tom, že existují obří otvory na obou pólech, kterými je možné se do zemského nitra dostat. Ovšem vlády tenhle fakt tají. Mezi povrchem a dutou zemí je podle této teorie pouze relativně tenká slupka a právě na ní žijeme my. Někteří konspirační teoretici jdou ale ještě dál a tvrdí, že je to všechno trochu jinak. Země je opravdu dutá, ale uvnitř žijeme ve skutečnosti my, aniž bychom to tušili. Hvězdná obloha je prý jen jednou polokoulí a slunce ve skutečnosti docela malou koulí, která je uvnitř naší země. Tahle konspirační teorie je jednou z nejfantastičtějších, na jaké můžeme narazit. Jestliže před 200 nebo i před 100 let nebyla oblast pólů nijak soustavně zkoumána a navštěvována a nebyl tedy problém věřit, že se na nich může nacházet téměř cokoliv nebo kdokoliv, tak dnes je situace přeci jen trochu jiná. Jen těžko si lze představit, že by si někdo z mnoha expedic, které se k pólům vydávají, nevšiml takové drobnosti, jako jsou obří otvory vedoucí do nitra země. Stejně tak je velmi málo pravděpodobné, že by si některý ze států, které mají vesmírný program, nechal tak senzační odhalení pouze pro sebe. I pokud by se ale stalo a výzkumníci i turisté by byli nevšímaví nebo všichni do jednoho zmanipulovaní, potom tu máme ještě jiný problém. Pokud by totiž země byla dutá, neměla by nejspíš žhavé jádro, ale žhavou kůru. Žhavé plyny a láva nebo gejzíry vroucí vody se totiž přeci jen někde musí brát. Jenže magma těsně pod zemským povrchem by v praxi znamenalo neustálý, velmi rychlý posun kontinentů a my bychom tak každý den na každém místě planety zažívali zemětřesení. Pochopitelně je tu ale stále ještě možnost, že uvnitř duté země žijeme my.
To ovšem lze dokázat velmi jednoduše. Stačí jít neustále kupředu a pokud nosem narazíte do hvězdné oblohy, dokázali jste, že žijeme uvnitř duté země. A naopak, pokud po velmi dlouhé době dojdete na stejné místo, ze kterého jste vyšli, dokážete, že země je kulatá. No a jelikož zatím nikdo nepřinesl fotografii, jak naráží nosem do oblohy, ale řada lidí už svou cestu kolem světa zdokumentovala, nezbývá, než zůstat u toho, že země nejspíš dutá opravdu nebude. Chcete vědět, kdy je online nejnovější díl? Klikněte na tlačítko Odebírat pořad.